osobní obranu vlastně dosáhnete i toho počítání do 10, protože když někdo chytí disk, tak většinou u něj už jeden ten obránce stojí, protože celou dobu běhal za ním, někdo předběh a ubránil ten hlavě, ale když to neubránil, dostane normální disk, tak v tu chvíli už předběhá jeho obránce, ale třeba jenom počítá. Počítá od té jedné do 10 a vlastně se snaží zkomplikovat ten odhop, protože jinak byste vlastně mohli hádat. Všimněte si, že to obránce není na něj těsně nalepený, aby nešlo tomu kontaktu. Nemává tam rukama, neplácá mu disku, neplácá mu do rukou. To je častá věc, se kterou my se tady možná setkáme. Víte, se to prosím pozor, ať skutečně dochází k nějakému zranění, oplácávání, sažení drženého disku. Jo? Jeden disk můžete plácnout, až když už ho nikdo nedrží, až když už letíte, ho můžete splácnout. Tady bylo řečeno, že je to bezkontaktní sport samozřejmě a vlastně vzdálenost toho obránce u toho hráče, co má disk, je minimálně na vzdálenost disku, že nikdy se nesmíte přibližit blíž, nějak se dotýkat. A zároveň s tím počítáním nesmíte mu počítat dál.